Čau, Lauro. Ahoj. Ty se teďka krásně rozzáříš. Já jsem na to ujetá. Přece jenom, ne všechny holky se smějou takhle. Ale asi nedokážu mluvit. Jak ti Honza vyhovuje trenér, jako, jaký je? No, chodí si na svůj záchůdek. Mám to zapotřebí. No. On je rád, když má jídlo hlavně. Děláte na sebe, jo? Jo. Je tvoje nejoblíbenější slovo, jo? Jo. To je dost oficiální teďka, co tady říkáš.